Dnešní video mělo být normálním pokračováním naší série Minecraft Hardcore. Jenže pak se stalo něco nečekaného. Objevil se můj největší hater. A to, co se potom stalo, nikdo z vás nečekal. Podaří se mi teda přežít mýho největšího hatera a dohrát Minecraft Hardcore? A nebo mě sejme a zabije? To uvidíte v dnešním videu. Jo, nazdar Pepo, jak ses měl? Na, tady máš masíčko, Pepo, já tě tak rád vidím. Ahoj, Pepo. Serus, bráško. Takže v minulém videu jsem získal tady tu vlajku. Sice vůbec nevím, k čemu je, ale pověsím si ji tady, protože je to moje nová oblíbená vlajka. Jo, teď když přijde nějaký mob nebo nějaký zombík, tak se bude bát už jenom, když uvidí moji vlajku. A taky jsem získal tady ten roh, který absolutně nevím, k čemu je. No, radši ho půjdu uklidit. Obleču si tady svoje kožený boty a zlatý armor a vypravíme se natěžit nějaký materiál, abych si potom mohl vylepšit můj domeček, který nevypadá úplně nejlíp. Schválně napište do komentářů, jak moc se vám líbí můj domeček. Teď když tady mám novou luxusní vlajku a tady je i takovejhle zvonek. Jo, takže napište, jestli se vám líbí nebo ne. Taky jsem si v minulém díle vypůjčil nějaký tady ty slámový bloky od vesničanů. Jo, určitě je vrátím, nebojte se, určitě jim je vrátím. Kecám, nikdy jim je nevrátím, jsou jenom moje. Ze kterých si můžu teďkon udělat spoustu chleba. Tak a mám zbaleno na naší dnešní výpravu, akorát to vypadá, že už se blíží noc, můžu se jít rychle vyspat? Ne, nemůžu. Víte co? Tak my tuhle noc stejně přežijeme úplně v klidu. Co se může stát? V minulém díle jsem se byl podívat tamhle v té vesnici, která je pokrytá pavučinama. No a nebyl tam vůbec nikdo. Taky jsem se pokusil vysvobodit Iron Golema. Wow, ale co to tady je? Oh, opatrně, opatrně, abych nespadnul dolů. Tamhle vidím nějaký uhlí, tamhle nějaký kopr, ale nevidím žádný železo, takže tahle jeskyně je úplně zbytečná. Hop do vody. Fuj, já se topím. Ok, rychle vyskočím radši ven. Vidím nějaký sugarcane, ten si určitě odsaď vezmu. Popravdě nevím, jestli se nám bude k něčemu hodit, ale víte, jak se to říká. Kdo sugarcane má, ten si rád zaspívá. Jo, la. Jo, přesně tohle se fakt říká, vůbec jsem si to teď nevymyslel, nebojte. O, nazdar stromečku, tebe si určitě vytěžím. Hej ty, co na mě koukáš, máš nějaký problém? Na, tady máš mečem do obličeje. Jo, ale nech mě bej. Jo. Ne. Uf, rychle no své utíkej, já mám půl srdíčka. Ne, rychle, musíme pryč. O, tamhle je můj domeček, musím se rychle schovat, snad mě nikdo nesejme. Okej, opatrně, ať nespadnu dolů, ať si neuberu toho půl srdíčka. O, lidi, viděli jste to, tam se teleportuje Enderman, rychle domů. Ne, nechte mě bejt, prosím. Uf, jdeme se vyspat. OK, tak teď jsme jen tak unikli smrti, radši se rychle najem, abych si doplnil srdíčka. Dobrý, naštěstí u baráčku mám tady tu vlajku, takže se sem všichni bojí chodit. A pro mě to znamenalo bezpečný průchod. O, nazdar včeličko, budu ti říkat bzz. Hej, bzz, co to děláš? O, no, víš co, nechám pokračuj dál, měj se hezky, ahoj. Dokrmíme se chlebem, ať máme plný životy. A možná bychom mohli jít objevit nějakou jeskyni a vytěžit nějaký železo, protože máme fakt špatný věci. Hop. Opa, Gangnam Style. Oh, tady je nějaká jeskyně, jdeme se tam podívat. Ale je tady docela tma, trochu se popravdě bojím. A ani tady nic není, tak tahle jeskyně je pěkně zbytečná. Oh, nazdar slepičko. Tenhle svět je fakt nějaký divný. Všichni ty mobové se despawnujou. Co je tamhle to za horu? Půjdeme se tam určitě podívat, třeba tam najdeme něco, co by se nám mohlo hodit. Oh, zombík. Ty se mi úplně nehodíš, ale když už se zapálil, tak proč bych tě nedorazil? Jo, ale ty dáváš nějaký velký damage. Přišel tady z té jeskyně. Ne, dalšího skeletona fakt nechci. Jdeme radši co nejdál. Jo, ale tady není žádný železo. Potřebujeme sehnat nějaký železo, lidi. Wow, co to tady je? To je nějaký nether portál. Zlatý blok. A tady je čestka. Prosím, ať tam jsou nějaký dobrý věci. Prosím, ať tu jsou dobrý věci. Iron nuggety, dobře, vezmu si je. Zlatý jabko je taky dobrý, hodiny, ty nevím, jestli k něčemu využiju. Ale máme tady zlatý krumpáč a zlatou motiku, to si určitě vezmu. A ten zlatý blok by se mi taky hodil, akorát na to asi potřebuju železný krumpáč. Co, pane koníku, vy říkáte, že to je vaše? Ne, je to moje. No to ne, to je moje hahaha. Co, pane koníku, vy říkáte, že to jsou vaše věci? Ne, tohle to jsou moje věci. Já se o tom s váma vůbec nebudu hádat, pane koníku. On se despawnul. Ne, no nevadí, aspoň jsou to fakt moje věci. Tady vidím nějaký pumpkiny, ale popravdě nevím, jestli je k něčemu využiju. Můžu si z nich pak udělat kůlovou čepici. Hodiny, ukažte
mi, kolik je hodin. Lidi, tohle je fakt úplně ten nejzbytečnější item v celém Minecraftu. Schválně mi napište do komentářů, jestli hodiny vůbec k něčemu jsou. Protože já si myslím, že jsou úplně k ničemu. Další sugar cane, ten si určitě vezmu, ať mám hodně cukru. Přece jenom, kdo z vás má rád cukr, dejte určitě like. A tady to vypadá, že bude nějaká kejvka, tam bychom se určitě mohli jít podívat. Jenom musíme být extrémně opatrný, aby nás nikdo nesejmul. Vezmeme si určitě nějaký uhlí, to se bude hodit, protože uhlím si potom můžeme zatopit a budeme mít doma teploučko. A taky z něj můžeme vypíkat maso a to maso pak chutná mnohem líp. Přece jenom, kdo by jedl maso syrový? Já určitě ne, takže já si vezmu to uhlí. Ale furt se nám nedaří najít žádný železo. A tady je nějaká další kejvka. Tady to je ale dobrá tajemná místnost. Tam se půjdeme podívat, třeba tu bude něco zajímavého. Haló, je tu někdo? Haló? Nikdo se neozývá, to vypadá, že tu nikdo není. Dobře, půjdeme se podívat trochu níž. No ale sice tu nikdo není, ale taky tu nejsou žádný dobrý věci. Jdeme pryč. Wow, a tamhle to vypadá na nějaký ledový biom, tam by něco mohlo být, ne? Kejvka, prosím, ať tu je nějaký železo, protože já železo celkem dost budu potřebovat. A tady to vede ještě hloubš. Půjdeme se tam podívat. Postavíme si radši takhle únikovou cestu, abychom se měli jak dostat zpátky. Ach jo, zase slepá ulička, tady to nikam nevede. Jo, koukejte na mě, jak skáču po stromech, jsem hotovej Tarzan. A hop, hop, jo, jsem jako kdybych vyrost v džungli. Jo, a tady to vypadá na strašně krásný výhled, třeba odsud něco uvidíme. Tamhle vidím horu říp, jo, opravdu horu říp, tak jsem se rozhodl to pojmenovat. A tady jsou všude jenom samý ovce a prasata, žádný dobrý věci, opatrně, tady zas nějaká díra. Ale víte co, já už se nenechám nachytat a do té díry nepůjdu, protože tam stejně nic nebude. No super, a ještě k tomu všemu mi už došlo všechno jídlo. Nusve, ty jsi pak nenažranej, ty furt bys jenom jed, máš strašně málo hungerbarů pořád. Jo, je to pravda, potřebuju získat někde nějaký jídlo. Schválně mi napište do komentářů, jaký je vaše oblíbené jídlo. Já mám třeba strašně rád svíčkovou nebo burger z McDonaldu. Mňam, to je dobrota. Vidím správně, železo. Jo, konečně jsme našli železo, paráda. Díky moc všem za pomoc. Víď kravičko, našli jsme železo. Akorát už se začíná stmívat, možná bych se radši měl jít zase schovat do baráčku přes noc, rychle se vyspíme a vrátíme se pro to železo. Doufám, že mi ho nikdo nesebere přes tu noc. A tamhle vidím můj baráček, paráda! Wow, lidi, musíme si fakt pospíšit, protože už se začíná stmívat a teďkon jsem zase pod vodou. Fuj, to je nějaká smradlavá voda, to je asi jak tu jsou ty ryby. Jdeme rychle pryč. Rychle do baráčku, už začíná být tma. Hop, rychle, Nusfe, běž se schovat, tak zavřeme dveře. Ahoj, Pepíku, já tě mám tak rád, jdu se vyspat. Jdeme se rychle vyspat a jdeme se vrátit pro to železo. Možná by byl dobrý nápad vzít si nějaký to jídlo, přece jenom mám miliardu chleba. Teď zase musím plavat přes tu smradlavou vodu, fuj, to je tak nechutný. Fuj. Tak a běžíme rychle zpátky nahoru říp, abychom získali to železo. Hola, hej, kapitáne, jsme tady, jo, a furt je tady i to železo. Počkej, co říkáš, slepičko? Ne, to je moje železo, to není tvoje železo. No dobře, jak myslíš, tak já ti ho nechám, je tvoje. Lidi, já kecám, není její, já si ho vezmu. O ne, kam ta slepička zmizela? No, vypadá to, že to železo je asi už moje. Super, získali jsme 7 železa, ale to nám furt nestačí, potřebujeme mnohem víc. Přes tu vodu už znova nejdu, je pěkně nechutná a smradlavá. Radši to tady takhle obejdeme, abych se vůbec už nenamočil, protože ta voda je fakt nechutná. Vezmu to takhle kolem dokola, vrátíme se do baráčku a vypečeme si železo. Jenže pak se stalo něco, co jsem opravdu nečekal. Narazil jsem na mýho největšího hejtra v Minecraftu. Ach bože, ten Nusfe smrdí jak bezdomovec. Co? Kdo to říkal? Kdo to tady říkal? Nože smrdíš jak bezdomovec Nusfe. Kdo je za mnou? Teď tady jsou jenom ovce, co? Kdo si tady ze mě dělá srandu? Hej, kdo to mluví? To jsem já, ta černá ovce. Cože? To jsi ty, ovce? Proč mi tak nadáváš? Teď já nejsem noob, já dohraju tady ten Minecraft hardcore. Prosím tě, Nusfe, ty ani Pac-mana neumíš dohrát? Natož tak Minecraft hardcore. I můj nejlepší kamarád Franta říká, že jsi noob. Co říkáš, ovce, že tady to je tvůj nejlepší kamarád? Tak sleduj, co s ním udělám. Na! Jo, už nejsi tak drsná, co? Chudák Franta, takovej slušný kluk to byl. Víš co, ovce, půjdeš se mnou. Hej, ovečko, koukej, co pro tebe mám. Pojď si dát nějakou pšenici. No pojď, neboj se. Nic se ti nestane.
No pojď, jenom poplav tou smradlavou vodou za mnou, ovečko. Lidi, popravdě jsem si nikdy nemyslel, že ovce umějí plavat, ale koukejte, jaký to jde, teď plave skoro líp jak já. No pojď, pojď, puťa, puťa, jak se křičí na ovce, čč, pojď sem, kočičko. Pojď, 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 no pojď, ovečko, stoupni si na ten písek. Jo, pojď za mnou, neboj se, co se ti může stát přece, nic se ti špatného nestane. Pojď tady dovnitř, pojď za mnou, aby si zdala obilí. Oh, tak jí tam nastrkáme silou trošku, tak. A tohle je tvůj nový domov. Chceš obilí? Chceš nějaký obilí, ovce? Na, tady máš kámen, dej si kámen třeba. O, já jsem se netrefil, na, tady máš kámen, ať máš aspoň co jíst. Teď seš můj nový zajatec a budeš tady už navždycky. Jo lidi, neměla na mě bejt drzá. Teďkon, to bude můj vězeň a bude tady už navždycky. Co si o tom myslíš, ovce? Neboj, já se tady odsud dostanu pomocí své ovčí armády. Hej, koukej na mě, když se mnou mluvíš. Jo, přesně, koukej na mě. Ustel mi postel vevnitř, díky. Ne, ty nebudeš spát vevnitř, budeš bydlet pěkně tady. Jo, Pepona, tady máš nějaký masíčko. A tamhle venku vůbec se s ní nebav, nekoukej. Hej, ovce, co to děláš? Vůbec nekoukej na mýho Pepu. OK, musíme to tady ještě trošku upravit. Tak, a teď tady už budeš navždycky. Ne, nebudu ti ani stavět žádnou střechu, nic. Prostě budeš tady takhle venku zavřená. Na, tady máš k jídlu další kámen. Jo lidi, opravdu bych nikdy nečekal, že můj největší hater bude ovce v Minecraft hardcore. No, ale co se dá dělat? Teď už tady bude bydlet u mě navždycky. Já ji naučím, jak se má slušně chovat. Haha. Hej, co jsi tady udělala s tím kamenem? Ten je pro tebe, na, to máš přece k obědu. Vem si ten kámen. No, tak víš co, tak nedostaneš ani žádný kámen. A na Pepu se vůbec nedívej. Viď, Pepo, ty můj krásnej pejsku, na, tady máš masíčko. O, teď mi tak došlo, že jsem Pepovi dal k jídlu vlastně maso toho kámoše tý ovce. No lidi, myslím si, že pro tenhle díl to bude úplně všechno. Schválně mi napište do komentářů, jak mám tu ovci pojmenovat a ten, kdo bude mít nejvíc lajků, tak taky pojmenujem. A uvidíme se příště, čus!